Strana 62, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Potřebné údaje vyčtěte z diagramu. No, co vidím v diagramu? Nějaký čas, řešitele, ale jací, nevím. Tak se aspoň podívám, kolik to je minut. Takže tady je označená jenom pětka, takže tady to bude pět minut. Co je tohle? To je 1, 2, 3 minuty o jednu víc než pět, takže šest minut a ještě o jednu sedm minut a tady jenom dvě minuty. Tak tohle to jsem z toho vyčetl. No a k čemu mě to bude dobré? Na vyřešení úkolu měli žáci 10 minut. Aha, tak to je tahle ta osa. Víme, že Aleš nebyl nejpomalejší. Lada vyřešila úkol i hned po Rostovi. Aleš i hned po Matějovi a Bára byla rychlejší než Aleš. Za kolik minut vyřešili úkol jednotliví řešitele? No pěkně děkuju. Tak, já si nejdřív ty časy srovnám od nejrychlejšího. Takže ten, kdo vyřešil nejrychleji ty úlohy, tak mu to trvalo dvě minuty potom. Tři minuty potom, Pět minut, šest minut, sedm minut. No a vrátím se zase k těmhle větám a budu pozorně číst. Víme, že Aleš nebyl nejpomalejší. Takže Aleš nesměl mít, nemá sedm minut. Dvě, tři, pět, šest. Ale nebyl nejpomalejší. Takže tady Aleš u sedmi minut nebude. Tak to je první. Lada vyřešila úkol ihned hned po rostěvi. I hned po rostěvi. Kdo byl teda rychlejší? Když po rostěvi, takže rostě byl rychlejší než Lada, ale tady je i hned po. To znamená, že mezi nimi nebyl nikdo. Takže tihle dva musí být těsně za sebou. ihned po. Tak. Aleš ihned po Matějovi. Aha. Takže Aleše tady mám takhle označeného a i hned po Matějovi, čili že Matěj byl rychlejší. Takže půjde z téhle ty strany a i hned po. To znamená, že zase tady máme tuhle tu dvojici. A Bára byla rychlejší než Aleš. Ale ona musela být rychlejší ještě než ten Matěj, protože tyhle ty byly i hned po. Takže Barunko, než až sem. Takže tady mám vlastně takovou trojici a dvojici. Vím, že tady Aleš nebude mít sedm, protože byl nejpomalejší. Takže já, když je napíšu takhle. No tak ale zase tam nevložím rostu s ladou, protože ti byli i hned za sebou a to se mi sem nevejde. Takže já, když tady tuhle trojici posunu sem, tak tady mi vznikne místo pro tu dvojici a mělo by to být takhle. Odpovídá to. Aleš nebyl nejpomalejší. Není nejpomalejší. Lada vyřešila úkol i hned po Rostěvi. Lada i hned po Rostěvi. Aleš i hned po Matějovi. Aleš i hned po Matějovi. Bára byla rychlejší než Aleš, musela být i než Matěj. Odpovídá to tak a teď to tady k tomu zapíšu. Takže Bára, dvě minuty, Matěj, tři minuty, Aleš, pět minut, Rotér, rostia, 6 minut a lada, 7 minut. Tak, podíváme se na řešení. No, trošku veliké, tak si to takhle zmenšíme. Bára 2, matěj, 3, Aleš 5, rostia, 6, lada, 7. Tak, pěkně děkuji, to byla logická slovní úloha. Teda, bez toho znázornění ani ránu. A ještě bez pořádného čtení, a e, nepřečet jsem si to jenom jednou, čet jsem to dvakrát nebo třikrát a dával jsem si pozor na každé slovíčko, třeba i hned po. Takže až budete zase dělat nějakou takovouhle slovní úlohu, tak několikrát číst a pomalu, abyste pochopili význam těch věd.